Všechny vás vítám u dalšího Let's Play skupiny Staystick. Já jsem Katamurlok a dnes hrajeme hru Evil. Byla to se straně děsivě. Bože, já jsem zrovna po jídle, tak doufám, že tam nebude nic hnusného. Měl jsem jamutky. Play. To jako kliknout na to? Co mám jako dělat? Snažím se. What does it mean fear? People describe it as a way of life. Others try to avoid it as they can. I would not describe myself as a coward. I would not even describe me as a person. I just remember getting up from my bed and have made a big mistake. Oh. Oh. Ah, půl osmí. Úplně nestíháš školu, kámo. Počkej, nějak zaklikni. Dobrý. To je ale ruka. To je macek. To je divný povlačení. Mám se nějak zvednout. O. Ne, ten barák nějak nakřivo. Zajímavý. Bych rád, kdybych mohl sprintovat třeba. Zde máme. O! Now I'm ready to go. Ah, ok. Tak jich půjdem dveří. Třeba sem. To nemůžu. No, tak nevadí. Proč je tak pomalej? Jestli tady bude jumpscare, tak se poseru. Vážně. Jakýkoliv obrázek, který teď vyskočí, mě asi zabije. Venku je krásně. Koťátka jsou. Tak krásně chlupaťoučka. Rostomilá. A mňoukání. Je melodické. Ah, fuck. To je zajímavý budík. Good morning. 8:30. No. Aha. Wow. Sakra divná hra. Co to bylo? Co to bylo? Včely. Zatracený včely. Ne, poprvé mám včely rád. No vlastně ne, tak moc. Co to? Wow. Vítejte v hloubi mojí šílené duše. Tady jsou hlavy. Šílený hlavy gotiků s make-upem. Okay. Skvělý. Takže musíme jít znovu. Nic nevyskočí. OK, já se jdu dát asi zbytek svých jahod. Toto je na mě moc. O, co to kurva, ty čítere? Skočíme na nějakou z těch kostek. Wee! Oh yeah! Oh.
Tak se počkáme v pohodě. Času dost. Co si děláš, prdel? Vrátou ze silnice. Co vůbec je? Roztáčející se silnice? Vážně? Jako já občas si připadám jako motorka nebo tak něco, ale... Takovýhle silnice v Česku nejsou. A co je americký. Předpokládám, že to je prostě fake silnice, na kterou už nebudu šlapat. No kurva drát. Se zkusím znova, nevěřím tomu, že ta silnice je fake. Tak velká chvíle přišla. Já tam odloku do boje. Cože? Co si děláte, prdel? A u tohohle druhého to nepůjde. Protože je to prostě trolling systém, že jo? Já nevidím. Já už jo. Aha! Pro giganty. Další silnice! Jedeme! Jsem motorka, sním jako... Říkal něco o Justinu Bieberovi. To jsem se všimnul, ale nevím co dál. Oh shit! Vypadá jako z noční mody před Vánoce. Ten Jack, King of the Pumpkins, jako dýní. A co to je, to jsou jeho ruce? Jeho párky? Je tady nějaký smysl? Nějaká pointa týhletý hry? Až na tyhle ty dveře, o můj bože, jsou jako obrovský! O, to je tak maličké! Ach, ne! To je fakt jetý. Wow. Úplně chápu, o co tady jde. Ne. Jako ty záběry jsou dost děsivý, ale... Má tam nějaká lékačka nebo tak... A co jde? A co jde? Proč jsem zavřený v krabici? Páš. Krásně. Úplně nechápu, proč je tvoje kostra vyplněná něčím bílým. Nebo jsou to orgány? Proč jsi rozložila kůže? Už ne tyhle ty kravinky, ale orgány zůstaly. A proč máš ty ruce takhle? Na to, kdyby ses mě chystal zastřelit. Jsou vždycky jako ty duely, jak roztáhnout ty kovbojové ruce, aby měli co nejlíž k pistole. No, budu to řešit, máme. Já! Další a další televize. Ze kterých vidím velký hovna.
OK. Nemůžeš za mě říct. Ale pokud chceš, už se nemůžeš. Ale chci umřít. Klikni! Ještě jednou? A. Ah, tohle nevypadá dobře. No. OK, první lakačka v celé hře. Pěkný. Slenderman. A má novou kravatu. Drží druhou, díky. Co tady vlastně dělá? Mám takový pocit, že plave v lávě. Tam to dělá dobře. Co se dál? A. Skákat. Co sakra vůbec sem? Jsem nějaký pytel nebo co? To bylo brambor, doslova. Brambory. Ale ne. Chipmunkové! Kdo jiný by vymyslel něco takového? Chipmunkové a Justin Bieber. Přesně. Justin Bieber mi v tom dost pomáhá. Ale už volej Alvina. Nesnáším zvuk budíku. Prostě drž hubu! A bože. No ještě buď hlasitější, veď ty svině. Dobrý, je pryč. Není pryč, kurva. No každopádně, co jsem k tomu chtěl říct. To, co jsem tady opakoval už několikrát. Kdyby přidali lekačky, sprint, normální skákání, ta hra by byla v pohodě. Ale takhle byla úplně mimo. Vůbec jsem ji nepochopil. A... co k tomu víc prostě říct? Jako, o co tam šlo? Měli jsme nějakou noční můru, to jsem pochopil, ale... chápu, sny jsou občas šílený. A natrvá jakhle dlouho, většinou jenom jako problejsknou hlavou. Člověku připadá, že to je několik hodin, ale není to opravdu několik hodin. A to mi připadalo jako několik dnů. Takže já se sami loučím. Stay steak! Aha, mimo to nejde vypnout. Ah!